Kámoši se mě ptali, hele chlape, co děláš, půl roku žádná party, žádný večírek, jak žiješ? A já říkám, žiju prací. A oni proč? No protože si rád plním svý sny a oni na to jasně, vyděláváš další milion. A já říkám, hele, mě ty prachy už vůbec nemotivujou. A co tě motivuje? A já říkám, plnit si svý sny. A oni na to, no a o čem zrovna teď sníš? A jim říkám, hele, pamatuješ, když jsme byli malí kluci a sbírali jsme ty Matchbox Angličanky, když jsme si věšeli plakáty na zeď a snili jsme o tom, že jednou ty sportáky budeme řídit. A oni na to, jo, to byly hezký sny. A přesně ty sny si já rád plním, já to prostě nevzdávám. A proto jsem tady v Advantage Cars a přibírám tohohle zeleného krasavce Lamborghini Huracán v provedení Spider. Ty lidi, co mě znají, vědí, že tohle není moje první Lamborghini. Ty lidi, co mě znají ještě líp, tak vědí, že to první zelené mi schořelo před 2 lety v Maďarsku za mediální okolností. A když mi Lamborghini z Itálie přednostně nabídl model Spider v loňském roce, měl jsem obrovskou radost. Bohužel, když ho dodali do showroomu, tak se mi nestačilo prodat své Ferrari a o to auto jsem znova přišel. A je tady rok 2017, tak jsem si nadšeně do třetice skonfiguroval žlutýho krasavce sladěnýho do detailu. A představte si, že i toho mi před měsícem prodali. Byl jsem zklamaný, nadšenej, naštvaný, nadšenej jsem vůbec nebyl. A prostě potom se objevila hlubička a nabídl mi tohodle zeleného krasavce, který možná není tak sladěný, jak jsem si představoval. Ale až v té chvíli, kdy jsem ho viděl, jsem si uvědomil, v čem spočívá síla Lamborghini. Na časovém designu a potom v purismu, v jednoduchosti, v eleganci, kterou prostě nelze přehlédnout. Auto na jednu stranu provokuje, na druhou stranu vás uklidní, hodí do absolutní pohody nebo vzruší na maximum. A já už to auto dál popisovat nebudu, protože za prvý si ho chci užít. A proto my o víkendu odjíždíme s přáteli a s dalšími sportáky na francouzskou riviéru, kde tohohle krasavce prověříme, jak řeže zatáčky, jak umí jet podél pobřeží a jaká jeho maximálka, takže sledujte můj nový profil Michael Zima, chtějte od života víc, tam to všechno bude. A pro tuto chvíli, abych vás jako aspoň o něco neochudil, tak vždycky ten nejlepší moment, který nastává, když přebíráte ten vůz, já už jsem pár měl, asi tak 15 sportovních italských vozů převážně za posledních 6-7 let. Takže to, co miluji, je jednak vůně toho nového auta, ta je nepopsatelná, to znáte určitě i vy. A další je prostě ten pocit, když poprvé chytíte ten volant a poprvé to auto prostě nastartujete. Kdy se propojíte s tím výkonem, s tou energií toho vozu, jako já právě teď. A je to tady. Výkon, ta energie, prostě nespoutaná síla. Lamborghini, těším se, francouzská riviéra čeká na nás a vy budete u toho. Jenom upozorňuji na mém novém profilu Michal Zima, chtějte od života víc, protože o tom to je.